Když řeknu název firmy Ericsson, tak si možná stejně jako já někteří z vás vybaví svůj první mobilní telefon. Pak když chystám podcast Vše o průmyslu, tak si říkám, jestli jsem nešlápl s hostem z této společnosti vedle. Na druhou stranu komunikace v průmyslu dává smysl. A já budu velice rád, pokud vás Ondřej Valvoda, ředitel digitalizace pro Evropu ve společnosti Ericsson přesvědčí o tom, že průmysl a Ericsson jde krásně dohromady a není to jenom o tom mém prvním mobilním telefonu. Tímto ho chci přivítat tady ve studiu. Dobrý den. Děkuji za to uvedení. Nejsem úplně ředitel pro Evropu, jenom pro střední Evropu, pro digitální služby, ale to je maličkost. Pokusím se možná nějakým způsobem vysvětlit, kde je to pojítko mezi Ericssonem a průmyslem 4.0 a speciálně možná, kde je pojítko mezi tou technologií, která je teď široce propíraná, a to je technologie 5G, protože technologii mobilních sítí 5G je potřeba vnímat nejenom jako další z řady mobilních technologií, ale především jako technologii inovační, která umožňuje spoustu inovací a od samého počátku vlastně je i navrhovaná pro komunikaci mezi stroji, takže je vlastně navrhovaná pro průmyslové použití. Takže ve stručnosti řečeno, tohle je asi to, co nás teď přivádí k tomuhle stolu, že opravdu od té komunikace mezi lidmi se ta mobilní technologie víc a víc dostává do komunikaci v tom světě B2B a i do výroby a do obecně do průmyslu. Já děkuji za upřesnění, omlouvám se za tu celou Evropu, ale já věřím, že tento rozhovor vás posune o tolik dál, že třeba dostanete tu funkci pro celou Evropu. Vy jste krásně zmínil, že dnešní rozhovor se bude točit hodně kolem 5G sítí, kolem nich je spousta informačního šumu a budu rád, když ho narovnáme společně. Stejně tak, ale se budeme držet v reálích IT, cloudu a u těch 5G sítí jde o rychlost, takže já jsem rád, že jsme rychle skočili do těch témat. A chtěl bych začít právě těmi 5G sítěmi. Vaše PR agentura dělá dobrou práci, takže mě zásobuje informacemi o vaší společnosti. A to 5G se tam často skloňuje a třeba i nadpisem takovým zvučným a úderným. Průmysl se bez 5G sítí neobejde. Proč tomu tak je? Já už jsem zmínil, že ta technologie 5G obecně umožní nebo umožňuje v průmyslu přinést spousty inovací. Takže nejde jenom o to, že vy nebo já si stáhneme rychleji film, ale jde o to, že ty vlastnosti, které nám jako běžným uživatelům jsou možná skryty, nebo je tolik nevyužijeme, tak v oblasti té průmyslové komunikace přinesou celou řadu nových možností a nových, řekněme, technologických postupů. Možná zmíním na začátku, že kromě té velké rychlosti, opravdu rychlosti v řádu gigabitů za sekundu, tak jde o to, že technologie 5G umožňuje komunikovat s velmi nízkým zpožděním v řádu milisekund, což znamená, že můžou potom, nebo mohou ty stroje komunikovat třeba s lidmi anebo mezi sebou v podstatě v reálném čase, k čemu se asi dostaneme dál. Je možno prostě tak díky tomu uvést v život spoustu různých inovativních řešení. A ve výsledku jde o to, že ta komunikační platforma, ta inovační platforma umožní tu výrobu výrazně zefektivnit, udělat ji výrazně více produktivnější. Takže ve výsledku to přinese výrazný ekonomický benefit. Z těch našich analýz vyplývá, že v Evropě ten přínos 5G pro to využití v té ekonomice celé přinese zvýšení hrubého domácího produktu až o 2%. A měřeno optikou České republiky, pro Českou republiku podle vlastně analytiků 5G pro samotný průmysl přinese až 59 miliard v horizontu 5 let. Takže ten ekonomický přínos prostě není zanedbatelný.
Tady se dostáváme k tomu jádru podla. Zatímco v průmyslu opravdu koncepty machine to machine, IoT mění způsob vnímání internetu a jeho využití, tak pro spoustu běžné populace určitě ty 5G sítě budou méně pochopitelné, protože pro ně internet znamená připojit se na sociální sítě, nazdílet si nějaké hezká videa s kočičkami, ale v tom průmyslu ta komunikace jde směrem ne mezi lidmi, ale právě mezi stroji. A ty 5G sítě by měly být cestou, jak tohleto usnadnit. Jak se celkově proměňuje díky 5G sítím nebo trendu průmyslu 4.0 ta průmyslová komunikace? Já bych zmínil dva aspekty. Jeden je ten, že obecně se bavíme o mobilních sítích a mobilní komunikace vám přináší flexibilitu. Tak jako ji přinesla nám dvěma, že už dneska nejsme připojeni jenom kabelem k pevnému telefonu nebo k pevné internetové lince, ale můžeme se pohybovat a přitom komunikovat, tak ta mobilita přinese a přináší do průmyslu a do výroby flexibilitu. Řečeno možná trochu nadneseně, v tom výrobním závodě budoucnosti vlastně jediné, co bude muset být pevné, je podlaha, strop a stěny, ale všechno ostatní se může pohybovat. Samozřejmě v první řadě to je možnost osadit senzory, všechno, co osadit lze, a to i velmi komplikovaně se pohybující části třeba robotů, a vyčítat z nich data, zpětně zase využít ta data pro zpětnou regulaci a automatizaci. Umožní samozřejmě flexibilně pohybovat se různá autonomní vozítka, platformy, ale i stroje. A druhou takovou podstatnou věcí a posunem možná ve vnímání té průmyslové komunikace je to, že ta mobilita a obrovské množství dat, které můžete přenášet, vám umožní oddělit tu komunikaci pevnou mezi ovládacím panelem a strojem, a ten, když to řeknu hodně zjednodušeně, ten ovládací panel přesunout někde do centra, do cloudu, chcete-li. A tak jako vy si dneska můžete vyzkoušet, co se stane, když si svůj mobilní telefon vypnete z té sítě. Já neříkám, že je nepoužitelný, ale ztratíte obrovskou množstvu funkcí, které vám umožňují ta síť, tak stejně takhle ten posun bude následovat průmyslové výrobě. Vlastně koncentrujete tu logiku do centra, chcete-li do cloudu, a tím pádem můžete jednak velmi rychle aktualizovat data, ten software ovládací můžete, ale velmi rychle měnit i nastavení těch prvků, což vám umožňuje velmi flexibilně měnit zadání pro ta zařízení, tak aby v podstatě v každém okamžiku mohli pozměňovat to, co vyrábí. Takže ta komunikace v důsledku přinese posun, možnost posunu od masové výroby do masové customizace. Že můžete v podstatě měnit, jak se říká, on the fly to, co vyrábíte. Ono to samozřejmě pro průmysl zní zajímavě, ale ten rozvoj 5G sítí určitě bude podmíněn i většinovým názorem. Já se teďka obrátím směrem k divákům, kteří sledují i na kameru, a budu se věnovat mému oblíbenému tématu, a to jsou dezinformace kolem 5G sítí. A mě by zajímalo, můžeme nějaké zmínit, třeba, že zabijíme včely a že je to propojené s očkováním na COVID-19, abychom mohli dosledovat každého jednoho člověka. A bohužel je velká skupina lidí, kteří těm dezinformacím rádi podléhají. A mě by zajímalo, jestli necítíte obavu, že se může stát díky tomu nějaký problém s regulací 5G sítí v Evropě, nebo ty dezinformace se dá dřív vyvrácet? To je pěkná otázka. Ano, máte pravdu, kolem 5G sítí vzniklo a vzniká spousta fám a dezinformací. Tu první sadu jste zmínil, to je otázka zdravotního vlivu. Je třeba říct, že COVID se šíří v zemí, kde 5G sítě nefungují. Ale zcela jednoznačně, samozřejmě mobilní sítě páté generace fungují na obdobném principu fyzikálním, na šíření elektromagnetického signálu, podobně jako předchozí sítě mobilních sítí, předchozí generace mobilních sítí, nebo třeba rádio, televize. Takže jednoznačně ze všech různých studií vyplývá, že ten zdravotní vliv tady není. A spousta organizací, ať už jsou to výrobci, ale vím, že třeba Český telekomunikační úřad se snaží
osvětovými kampaněmi vyvracet tyhle mýty a tyhle pověry. A druhá část těch dezinformací a dezinterpretací se týká třeba obavy o kybernetickou bezpečnost. Já věřím, že ta regulace, snad hlavně, aby to nebyla, řekněme, výrazná regulace třeba na území jednotlivých států, že neuškodí té technologii. Spíš vidím, že ten trend je přece jen takový, že nakonec zdravý rozum zvítězí a pokud dochází k nějaké snaze o, řekněme, nějakou regulaci, tak je to spíš, řekněme, jednotný přístup na úrovni opravdu vědeckém, nebo řekněme, to znamená standardizace, anebo tak jako se o to snaží v Evropě, Evropská unie, přístupem v rámci takzvaného evropského toolboxu na přístup nějaký jednotný k tomu, jak s těmi sítěmi 5G nakládat. Tak já doufám, že tahle ta část rozhovoru se bude šířit internetem s takovým tím velkým sdílejte, než to smažou, a podaří se tohle to trochu vyvrátit. Nicméně já jsem pochopil z toho povídání, že Ericsson má nějaké ambice budovat tady infrastrukturu pro 5G sítě i v České republice. Jak reálné to je, že ta infrastruktura ve výhledu nejbližších let se podaří realizovat? Reálné to je, a nejenom, že máme ty ambice, my máme, řekněme, naplněné ty ambice. My jsme už minulý rok vyhráli výběrové řízení na dodávku 5G radiové technologie pro společnost CETIN. Takže vlastně v současné době už probíhá dodávka té technologie pro pokrytí České republiky tím 5G technologií. A CETIN potom samozřejmě, tu mobilní síť CETINu využívá jednak O2, využívá ji v rámci sdílení i T-Mobile. Obdobně je tomu potom i v okolních zemích Slovensko, Maďarsko. A obdobně je tomu i celosvětově. Takže já jsem se díval na poslední data, abych možná řekl třeba i nějaké číslo. Takže jsem se díval, že vlastně v tuhle chvíli na světě je komerčně spuštěno nějakých 144 5G sítí a technologie 5G technologie společnosti Ericsson je v 79 z nich. Já teďka pominu ten populismus, nicméně jedna otázka. I v těch odborných kruzích se s 5G sítěmi promílá častěji, a to je zajištění bezpečnosti této sítě. Vím, že vy sám a firma Ericsson se kyberbezpečnosti věnuje. Můžete trochu popsat, jaká jsou specifika a nakolik bezpečná tato síť bude při provozu, hlavně v průmyslu, kde samozřejmě ta kyberbezpečnost konečně, musím říct, se začíná řešit a firmy se jí ve větší míře věnují, protože to bude velká otázka při ochotě přijmout 5G sítě, zda budou zabezpečeny. Jednu věc je možná nutné říct úplně na začátku, a to je, že sítě páté generace jsou zcela určitě bezpečnější, jsou technicky tak navržené, to znamená ten technologický standard, i tak, jak se neustále vyvíjí, tak zajišťuje výrazně lepší ochranu toho uživatele, lepší šifrování, takže technicky ten standard je jednoznačně pokročilejší. Kde ale vzniká samozřejmě ta obava, je, že ten dopad využití 5G technologie pro národní ekonomiku a pro průmysl je a bude čím dál tím větší. A z pohledu toho koncového uživatele je potřeba si jako uvědomit, že není, ta bezpečnost není jenom o tom standardu, ale je to i o tom, jak ho ten, který výrobce implementuje, jakou volbu při návrhu té sítě a při té implementaci potom udělá samotný provozovatel a potom samozřejmě i to, jak je ta síť provozovaná. Takže je to hodně komplexní záležitost a s tím, že tu existuje obava při tom, když někdo dohlédne na ten konec, když si představíte, že například komunikace v celé továrně bude založena na 5G sítích, nebo autonomní vozidla budou jezdit po silnicích a budou komunikovat přes tu 5G síť, tak ta obava o tom, co by se mohlo stát, kdyby někdo narušil tu síť, tak ta si vzbuzuje tyhle ty obavy. Ale zcela jednoznačně ta síť je navržena technologicky tak s výrazně větším bezpečnostním jaksi komfortem. Zatím nám to krásně všechno zní v teorii, tak já jsem rád, že se můžeme pobavit trošičku i z praxe.
Zkuste mě opravit, pokud jsem si to zapamatoval špatně, ale nejmodernější závod, ve kterém využíváte sami technologie 5G pro výrobu vlastních výrobků, máte v estonském Tallinnu. Aktuálně jste dokonce investovali do nové továrny v Texasu v Louisville. A mě by zajímalo, jak vypadá taková výroba komponentů nebo celkově výroba při využití toho, o čem se tady bavíme. Mm-hmm. Tak my samozřejmě využíváme těch výhod a přínosů technologie 5G při výrobě 5G v našich závodech. Vy jste zmiňoval, ano, máme moderní výrobní závody v Tallinnu, máme stejně tak v Číně. A asi nejmodernější výrobní závod jsme otevřeli v loni v Louisville. Já řeknu pár některých takových zajímavých příkladů využití, aby bylo možno si to představit. V první řadě vždycky využíváme senzoriku, takže veškerá data o provozních teplotách, vlhkosti, o spotřebě elektrické energie putují přes 5G síť, ale pak se samozřejmě využívá těch vlastností 5G v rámci různých výrobních konceptů. Hodně se používají autonomní vozítka AGV, Automated Guided Vehicles, pro například dopravu materiálu ze skladu na výrobní linku. Těch výhod té obrovské kapacity a velmi nízké latence při tom přenosu se používá při obohacené realitě, augmented reality, což je vlastně způsob, řekněme, využití, kdy vy se díváte přes nějaké brýle nebo se díváte přes nějaký terminál, přes tablet a z cloudu se vám tam doplňují nějaké informace. Velmi třeba pěkný příklad toho využití je, který využíváme v Tallinnu, v Estonsku, že servisní technici, kteří kontrolují závady, vlastně při tom pohledu přes ten terminál jim ta umělá inteligence napovídá, co by kde měli hledat, kde co chybí, jaké parametry má, který ten prvek mít. V Louisville zase se hodně využívá při servisních zásazích přímo jaksi na místě obohacené reality s tím, že dodavatelé těch zařízení, těch robotů nemusí cestovat na místo, ale na dálku vlastně radíte obsluze, takže obsluha se dívá na ten daný stroj přes brýle s obohacenou realitou, sdílí všechno to, co vidí, to, co slyší a současně dostává data o tom, kde co hledat, kde mají být, jaký parametry a na dálku potom ten expert třeba z té dodavatelské firmy radí, co kde hledat, co kde najít. Takže všechno je to potom založeno na propojení těch technologií a především na tom, že ta síť umí přenášet obrovské množství dat s velmi nízkým zpožděním. Mě trochu mrzí, jak velká omezení cestování jsou, protože to, co jste teďka říkal, je v podstatě stělesnění těch rozhovorů, které tady už rok natáčím a mrzí mě, že se tam asi jen tak nepodívám. Mě na tom Texasu zaujala ještě jedna věc. On se stavěl už v době právě těchto restrikcí a zaznamenal jsem právě zprávu, že se podařilo zaškolovat tamnější pracovníky právě pomocí rozšířené virtuální reality přímo z Tallinnu. Máte o tom nějaké informace, jak to probíhalo a jak právě tyhle technologie dokázaly pomoct předat to know-how, o čemž vlastně ty technologie jsou také, že to ztrácející se know-how se dá dostávat i moderními způsoby někam dál. Tak jak to tam probíhalo, to zaškolování? To je asi zrovna pěkný příklad toho, jak moderní komunikační technologie může pomoci, řekněme, veškerým snahám o snížení emisních limitů a samozřejmě tam, kde to není nutné, tak omezit cestování. My jsme k tomu byli spíš donuceni, protože máte pravdu, ten závod byl vlastně otevírán na začátku roku 2020, takže už v době začínající pandemie. Tam samozřejmě probíhalo to zaškolování opravdu z estonského Tallinnu, který je od Louisville vzdálený asi nějakých 8000 kilometrů. Takže kolegové, kteří vlastně pracují v tom už běžícím závodu, tak pomocí virtuálního prvku virtuální reality ukazovali
co se jak dělá. My to běžně využíváme při našich zaškolování tím, že vlastně kombinujeme prvky reality, kterou vidíte, anebo virtuální reality, která vlastně vede toho školeného, co má kde přidat, co má kde posunout, aby si udělal nějakou volbu, co kde namontovat. Takže tyhle ty prvky se postupně dostávají i do téhleté technologie. Já bych chtěl zkusit trochu si zafantazírovat, že ty 5G sítě opravdu se podařilo rozšířit v České republice. Můžeme si popsat typický podnik a typické řešení, které doteď v oblasti bezdrátové komunikace nemohlo fungovat a díky 5G sítím fungovat bude? Napadá mě spousta příkladů z procesního průmyslu, kde opravdu stínění a další věci vedou k tomu, že i když žijeme v době bezdrátové, tak ty dráty jsou tam prohnány celým podnikem. Zkusme se zamyslet nad tím, kde všude ty dráty budeme moct v tom průmyslu odstranit, pokud ty 5G sítě přes ty mrtvé včely nějakým způsobem prosadíme. Možná uvedu pár příkladů, kde vidím, kde je jednoznačně vidět, kde je ten driver, kde je ten tah. V evropské ekonomice i v České republice tím tahounem je průmyslové výroby, je automobilová výroba. A tím, že velkým proponentem konceptu průmyslu 4.0 je Německo, kde je velká většina nebo velká spousta automobilových výrobců, tak odtud je vidět jednoznačně ten tah na branku. My spolupracujeme se všemi výraznými, významnými automobilkami, s Mercedesem, s BMW nebo s Audi. Napadá mě pár takových konkrétních příkladů, které možná na první pohled nevypadají až tak jako cool, ale například s Mercedesem, kde jsme. Ta spolupráce vyústila ve vybudování privátní sítě. To je možná dobré říct, že se tady nebavíme vždycky o využití veřejné sítě, ale o zbudování takzvaných privátních nebo kampusových sítí. Samostatná sítě postavená jenom pro pokrytí toho výrobního závodu. A tam kromě těch některých příkladů, které už jsem tady uváděl, jako používání třeba automatických vozítek pro dopravu materiálu, tak používají i takový koncept, který vypadá poměrně jednoduše, a to je connected screwdriver, prostě připojený šroubovák. Prostě výrobce v tom závodu chce mít co nejvíc informací, takže ideálně mít informaci i o tom, kdo, kdy, kde, jakým proutivým momentem pootočil jakýmkoliv šroubem, sbírat ta data a pak je analyzovat. A druhý takový příklad, který mě napadá, má takový pěkný název data shower, datová sprcha. Prostě když to auto vyrobíte, tak do něj potřebujete nahrát poměrně rychle obrovské množství dat, softwaru, a k tomu se právě třeba používá 5G síť. Takže jednoznačně je vidět ten trend v automobilovém průmyslu, tam bych řekl, že je ten hlavní tahoun v současné době vidět. Za trochu nedivím, že proti tomu ta běžná populace brojí. Člověk si už ani o pauze neotevře toho lahváče jako tím šroubovákem, aby to někdo neviděl, ale pojďme od toho tématu kousek uskočit. My si tady povídáme o tom, že Ericsson a 5G sítě, a já se přiznám, já jsem z toho možná úplně nepochopil, jaká je vaše ta úloha v tom vybudování 5G sítí, v té nabídce, a v čem jste tím pravým partnerem pro průmyslovou firmu? Co vlastně děláte pro ten průmysl? Zkusme to shrnout. Jste použil slovo partner a to myslím, že vystihuje přesně tu pozici dodavatele té technologie. Protože zavádění mobilních technologií a 5G do průmyslu a do výroby je hodně o partnerství v rámci ekosystému. Takže my spolupracujeme samozřejmě v první řadě s mobilními operátory, ale potom spolupracujeme v rámci těch obrovských ekosystémů s dodavateli senzorů, s dodavateli zařízení. Zmínil jsem tady šroubovák, takže naše spolupráce výrazná je s Atlas Copco. Máme několik strategických partnerů v oblasti třeba průmyslové automatizace. Jedním z našich globálních strategických partnerů je ABB.
A potom je potřeba si uvědomit, že vybudování té mobilní sítě nebo 5G sítě pro ten výrobní závod není to jenom přivedení kabelu a zapnutí té základnové stanice. To vybudování a to zprovoznění musí vždycky přinášet nějaký užitek. Takže celé to nasazování je hodně o komunikaci, je takzvaně use case driven. Ta síť se vždycky staví pro konkrétní způsob využití, takže máme velké centrum třeba vývojové pro průmysl 4.0 v německém Aachenu, kde ti naši zaměstnanci v podstatě 80% času tráví v těch fabrikách, v těch továrnách a ptají se a snaží se pochopit, jak co nejlépe tu technologii nasadit a přizpůsobit tak, aby vyhovovala tomu danému způsobu použití. Takže my jsme výrobce té technologie, ale to nasazování do průmyslu se musí dít takovým tím konzultativním způsobem a spoluprácí nejenom s těmi provozovateli, kterým v důsledku ve velké míře jsou operátoři telekomunikační, ale i ve spolupráci se spoustou různých průmyslových dodavatelů a integrátorů. Já doufám, že teda to zamýšlení nad budoucností bude plné sítí páté generace. Na druhou stranu dostal se ke mně ještě materiál společnosti Ericsson s nějakými zamýšlením nad trendy sítí do budoucna, které bylo plné jako zajímavých pojmů, jako třeba internet smyslu, internet věcí smyslu a podobně. A mě by zajímalo, jaké ty trendy do budoucna, řekli jsme si několik z nich, ale sami vnímáte, kam se ta síťová komunikace vyvíjí a co díky ní bude možné třeba ve výhledu nejenom několika let, ale předpokládám, že se díváte dále za horizont. A já bych se chtěl zamyslet společně s vámi, jak bude vypadat síťová komunikace budoucnosti a co umožní hlavně. To už je trošku otázka, řekněme, až do takového filozofického. Přesně tak, ty máme rádi. Filozofické zamýšlení. Samozřejmě přesto postupné propojování strojů bude snaha čím dál tím více sbírat informace, propojovat je, dělat fúzi těch senzorických informací a čím dál tím víc obohacovat digitální obraz toho fyzického světa. Tak, jak ho dnes známe, třeba z průmyslu 4.0, z pojmu digitální dvojče, až do, řekněme, obrazu vytvoření úplného digitálního obrazu toho reálného světa. A samozřejmě tahle snaha všechno jaksi digitálně modelovat, předpovídat, analyzovat, tak v těch požadavcích na tu síť bude vést čím dál tím víc na to, aby ta síť byla všudy přítomná, abyste se mohl připojit odkudkoliv, abyste nebyl limitován, nebo v rámci průmyslu, aby neexistovala limitace, aby byla velká flexibilita, škálovatelnost, potřebuju obrovský početní výkon, teď potřebuju ho někde jinde. Samozřejmě mluvili jsme tady o bezpečnosti, takže ty nároky do budoucna budou k tomu, aby ta síť byla nejenom všudy přítomná, ale aby byla robustní, extrémně robustní. A tudy se bude vyvíjet ta komunikace. Abych nemluvil jenom, řekněme, v nějakých abstraktních pojmech. Napadl mě jeden teď takový příklad. V roce 2019 v Barceloně na mobilním kongresu jsme ukazovali takový koncept radiových antén zalepených v plastovém pásku. Což je věc, prostě plastový pásek můžete všít do koberce, můžete ho dát do tapety, můžete ho umístit kamkoliv. Takže teď jdu s tou filozofickou úvahu trochu dál. Čili pokud si představíte, že všude kolem vás může být komunikační platforma, tak to je asi tam, kam se v té vizi posouváme. Kdekoliv se budete moct připojit a budete si moct říct té síti o cokoliv, o nějaký výpočetní výkon, o inteligenci, která vám pomůže rozpoznat obraz nebo dekodovat řeč. Řekl bych, že tudy se asi ubírají ty dlouhodobé vize. Tady je vidět, že ta budoucnost je zajímavá.
velice skličující pro všechny, kteří se snaží občas o nějaký digitální detox, protože pokud bude ta síť všude přítomná, tak tomu úplně neutečeme, takže to bude chtít hodně sílu vůle. A nejenom o tom, ale také o budoucnosti průmyslu, využití 5G sítí, hovořil v podcastu Vše o průmyslu Ondřej Valvoda. Doufám, že tentokrát správně tituluji jako ředitel pro digitalizaci střední Evropy ve společnosti Ericsson. Lépe už to nesvedu, omlouvám se, možná jsem to opět spletl. A já jsem moc rád, že jsi udělal čas na toto povídání. Díky moc. Já děkuji za pozvání. A to bylo z dnešní epizody vše. Pokud věříte, že ty 5G sítě opravdu jsou správnou cestou pro průmysl, tak jak jsem říkal, sdílejte, ideálně s velkými slovy, než to smažou, protože ty dezinformace je potřeba vyvrátit. Já se těším na průmysl se sítěmi páté generace. Díky za poslech.